Čau, já vás zdravím. Dneska se nacházíme v Chebu, Sportcentrum Cheb, s Janou Šteklovou a už se na to moc těším. Uvidíme, co si na nás vymyslí. Jdeme na to. A já už tu čekám. Ahoj, Jani. Čau. Čau. Ahoj, čau. Tak tě u nás vítáme. Děkuju. Tak, nech se páči, jdeme na to. Trošku zmordovat. Ještě jednou vás vítám u Janinového fitku. Dneska si ukážeme lehčí trénink, bude komplexní hodně, protože to není o tom jenom zvedat těžké váhy. Jo. Frajer, který zvedne 150 na bench a není schopný pracovat se svým tělem, není prostě frajer. Pravda. Jo, takže pojedeme kombinaci pár cviků, kde zapojíme komplexně celé tělo a dokážeme se odvařit i bez činek a bez těžkých váh. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tak začneme všechno po 6 opakování plus minus. Začneme hrazdou, takže klasický přítah dáme je pod matem, což zvládne daleko větší množství lidí. Pod matem je to trošičku jednodušší než nad matem, takže se pokusíme to udělat tak, aby to lidi byli schopni si zkusit v podstatě. Neříkám, že doma má každý hrazdu, ale ta kombinace cviků bude odpovídat tomu, že prostě každý doma si může tady ten trénink v podstatě zkusit, bez toho, že by musel do fitka a potřebovat nějakou zátěž. Jo? Takže si začneme normálně pod matem. Přítahy na hrazdě, pak budeme kombinaci kliky, otočíme to na břicho, pojedeme břicho, zapojíme i tricepsy, v podstatě jdou kliky, tricepsy, zapojí i ramena, takže jsme tam, kde chceme být. Jo? Tak. Jsem na to zvedavej. Tak komu jdeme spolu, ne? Dáme double? No jasný, když už tak double. Jsme tady oba. Tak jdem pod matem, zkusíme to nejdřív po 6 opakováních, jo? Tak jdem na to. Tak, máme 6 a jdeme dál. Jdeme na kliky. Takže technika důležitá, široký ruce, hlava rovně. Máme 6 a teď zapojíme nohy zady. Stříhačky, tlačí. 2, 3, 4, 5, 6. Tak, na břicho točíme to a jdeme na břicho. Stříhačky, jo, ruce za hlavu, střídáme nohy, ruce. 3, 4, 5, 6. Tak, zůstaneme si v leže, jdeme nahoru ruce pod sebe, naší ramen, nohy naší ramen, vyjedeme. Nevyjedeme, jdeme na černotí, zatlačíme do dlaní a jdeme do tricáku, jo? Takže zvedneme to všechno najednou, zadek nahoru, kroknutí ruce, tak a jdeme zpátky na černotí. Snažíme se zvedat v podstatě celé tělo, jo? A jdeme na to. 2, 3, 4, 5 a ještě 1, 6. Tak jen tak prosím, si to podržíme. Pojď. Takhle jdeme lehce do zádu, když se ty tricáky víc zapojí. Zvedni zadek. A mačkáme do tricáku, jo? Tam si výdechy. 2 a poslední 1. Tak. To je 1 kolečko a chtělo by to aspoň 3 kolečka, rozhodně, jo, aby to mělo, tak dáme se 4 na to, ne? Můžeme. Tak. Jako ten poslední cvik, který je asi pro mě nejtěžší. Ten je dobrý, on vypadá hrozně jednoduchý, ale je fakt dobrý, no. To jako musím říct, že málo který chlap tady to dá, v podstatě. Takže to špalé. Tak, klikovačka, 6. Běhačka, 3, 4, 5, 6. Dolů otočíme břicho. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, jdeme. A zase lehneme. A jdeme do tricáku. A do propnutí, jo? 3, 4, 5. Pro velký úspěch podržíme nahoře. Zatáhneme do zádu a držíme. 3, 2. Poslední 1, super. Tak.
Já mám opravdu problém podsadit pořádně tu prdel. No. Jo, takže by mi to nezvládaly tricáky, ale nemůžu se prostě... Je to nepustí. Vypnout. No, tak proto, aby to asi bylo takový jakoby účinný i v tomhle případě, tak se snažit prostě furt trvat jakoby do té zadní pozice, aby ty tricáky byly co nejvíc zatížený, no. Hlavně máme třetí kolečko ještě před sebou. Teď už to bude fakt trošku náročnější. No, to vypadá, že to s váma nic nedělá, ale opravdu zkuste si to. Poznáte sami, že to není prdel. Už má i tvářičky červenou. Jupi. Pojď. Dala jsem až nahoru. Tak, rykovačka. Jednačka. 2, 3, 4, 6. A vzduchu. Poslední jeden. Super, srovnáme na tricáky. Tak, můj oblíbený cvik. Ale. A naposledy podržíme. Zatlačit do dlaní. 3, 2 a poslední jeden. Teď ani netuším, jak to dlouho trvalo, celý. Já si myslím, 5 minut, 6 minut. Chvilička. No. Takže za pár minut se dá pěkně utahat. No to rozhodně a myslím si, že nějakých, dejme tomu se všem všude 10 minut si asi každý za ten den najde, aby si tohle třeba mohl odcvičit. Což je příkladem teda toho tréninku celého těla. Potom náročnost se stačí vlastně zvýšit ze začátku, určitě potřebuje opakování, ne? V každém případě a určitě bych to viděla, že je to opravdu jakoby na fyzičku docela náročný, takže vždycky po tom prvním kole nebo po tom jednom kole si dát chvíli výdech, prostě odpočinout si, protože jde hlavně o to, aby to lidi byli schopni zvládnout, takže dle vlastních sil si určovat prostě pauzy a oddech v podstatě. U toho Jani posledního cviku, jak jsme teďka na ten tricák, je možný, že mi u toho zabíralo břicho, nebo to je jakoby, že jsem ten cvik prováděl špatně? Ne, to jsem určitě prováděl dobře, prostě, protože jako hodně jsem to cítil, jo? Nejenom u toho tricepsu, ale samozřejmě jakmile v každém pohybu, kdekoliv dosáhneme toho, že máme pánev lehce podsazenou, tak tam samozřejmě zabírá i břicho. Jo, to samé u toho, což vypadá absolutně srandovně, ty běhačky, toto, tak tím, že vydechujeme v pravidelných intervalech zase směrem, nebo v té fázi toho pokrčení nohy, tak tam samozřejmě to břicho zabírá taky, jo. Takže i ten cvik, který vypadá hrozně jednoduše, tak tam zabírá ruce, ramena, nohy, zadek a samozřejmě i břicho. Takže je to opravdu, jsou to 4-5 cviků a zapojíme do toho v podstatě fakt úplně všechno. No. Můžete to pojmout jako kardio, protože vám to dá, jak jsem řekl, zabrat a... I jsme se popotili. Přesně tak. Tohle video, co jste viděli, patří do systému AP Workout, což je můj druh cvičení, který jsem sestavila a udělala hlavně pro ženský mého typu, což znamená ženský po dětech a ženský, který mají fakt málo času. Je to cvičení, který trvá 5-10 minut maximálně, takže myslím si, že každá z vás si najde čas, možná i několikrát za den, což by bylo ideální 2x, 3x za den, aby si například ten trénink odcvičili. Je to cvičení, které, jak jste viděli, v podstatě odkouří dobře i sportovce, který je trénovaný, který zvedá 200 kg na bench. Je to prostě silák. Kuba je člověk, který opravdu dělá strongmana, takže má fakt páru a i tak mu to cvičení dalo zabrat. Sledujte mě na Facebooku, že těch videí samozřejmě bude ještě víc a budu se snažit vám jakýmkoliv způsobem tímhle způsobem prostě pomoci k tomu, abyste se do formy dostali a prostě zase získali svoji figuru zpátky.